Strana 2, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou na číselných osách vyznačena. Začneme od čísla A, ale nejdříve si prohlédneme číselnou osu. Co zde vidíme vyznačeno? 40-50. Čili se musíme rozhodnout, jakou hodnotu má jeden ten dílek. 40-50, to bude po jednotkách 41-42. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, po jednotkách. Takže jedna jednotka za padesátkou, 51. O jednu jednotku větší je číslo než 50. Tak, pozor, ne 40, ale 400, 500 a tady těch čárek není tolik, aby těch tady bylo 100. Čili to bude po desítkách. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ano. Tak, desítka před 400, 390. Tady si pomohu. Tady, to je 450, 60, 70, 470. Tak, a tady už mi pomůžete. Nejdřív si prohlédneme číselnou osu. Co byste řekli, jakou hodnotu má ten jeden dílek? Jednotky nebo desítky? Jednotky? Já si to myslím také. 450, ono je to něco podobného jako tady. 460. Tak, a teďka je to o jednu jednotku větší než 450, tak to bude 450, a jedna k tomu 451. A tady o dvě menší než 460, takže to je 458. Tak, a tady počkám ještě déle. Rozhodněte se podle těchto čísel, jakou hodnotu má ten dílek. Mhm. Tak, tady nebo tady odtud. Takže kolik? 917. 17? někdo napovídá a tady. 933. Tak, podíváme se na řešení, hlavně tady to na konci, výborně. Takže zase jsme se trošku zlepšili v orientaci na číselné ose.